efekt, Týna? Ne. Ještě něco? No, teď to vypadlo mě, promiň. Nedělej to mě prdel. Já si dělám prdel, já mám fakt blbej ten mobil. Jasné. No, a kde seš? Já jsem na hotelový důl Jindřich. Cože? Na zastávce tramvaje prostě. A ty nemáš na taxíka? Ne, nemám. Tak přijeď ho, zaplatím. Ne, nechci, fakt ne. Ne, fakt se mi strašně líbíš, abych s tebou chtěl chodit, jestli ti to To nevadí. se mi líbíš, jo? Ty bys si se mnou chtěl chodit 5 minut, dokud bys mě neušukala, čau, že? Počkej, Tak, jsem promiň. ty jsi vědma? Ne, tak ty vole, znám kluky jako seš ty, promiň. Fakt jo, a koho třeba? Týno, koho třeba? Koho třeba? Třeba tebe. Fakt jo. Kam? Jako když mi řekneš vykus mi ho, vole, myslíš si, že já jsem taková piča, že půjdu a udělám to? To kecáš? Ne, to ne. Ne, to ne, ale tak dneska to tak vypadalo, víš co? Taky budeš kouřit dneska. A co je tak nebyla s tou špínou touhle druhou, tak jako co ona odešla? Počkej, Týno, to bylo na Sandru. Teď odešla. Teď odešla? Vykouřila tady 6 kluků. Jsi až prdel, vole. Ne, 5, promiň. Kurva, že? Fakt jo, si nevšim. Co jsi vám říkala dneska, vole? No teď právě dobře s námi dohodila. No jako ona, Ale já jsem vám dneska říkala, že já vám nedám, vole, ale ona vám kurva... ona nám psala, že nám taky dáš. Ona psala, že dáme 4. Ale já taková nejsem, vole. Fakt jo. Fakt, jo. Hele, musím tě ještě něco zeptat? Proč No, máš skvělý zuby? Proč máš schnilý zuby úplně odporně? ale když to mě je jedno, jestli se ti líbí nebo nelíbí, Fakt jsou odporný. tak je to úplně jedno, ale víš co? Stejně seš... Proč máš Hej, ty jsi má bílá špína, co nemá kozy a má schnilý zuby. Ty super libová. Špína, to je hezký. A v čem jsem špína, když jako jsem špína jenom proto, že ti nechci dát? Ne, teď si smrděla potem, proto jsi špína. Ale jestli jsem pro tebe špína jenom proto, že ti nechci ošukat, tak to Ne, je super, jako. já bych ti nedal, ty špíno. No víš, a mě to úplně uprdele, abych ti taky nedala, ty čuráku vymrdanej. Proč mi nedáváš? Já jsem na tebe úplně normální a ty mi nadáváš? A co jsem ti řekl? Nedáváš, protože abych ti nemohla nadávat, jako. Já jsem ti řekl... Ty jsi spocená, že máš schnilý zuby. Já ti dobře řekl. A nemáš schnilý zuby? Ne, nemám, jako co. A ty tě máš žlutý, ty vole, žlutý jak pomeranč normálně. A teď tam měl, i 2 ti tam chyběly, no má 2 ti chyběly zuby, teď jsem to viděl, tak nelži. Máš je prostě schnilý. No, co jako, Tak já ti domluvím zubaře, to nevadí, tak se nespěchne. ty vole. Teď se to dá vyřešit tenhle problém. Ale víš co? Počkej, koup, Nějaký kurvy špinavý, vole. no to já půjdu, to se neboj. To je kámoška. Třeba tvoji kámošku teď půjdu, no. Hele, no má, pořídíme ti nový zuby, koupíme deodorant, tak nesmrdíš. To bude docela dobrá holka. Co? Jsi piču, víš ty? Vím, a má nastřelíme ti vlasy, ať máš víc vlasů. Víš, co ti řeknu? Povídej. Jenom proto jsem tě nechtěla ošukat, tak mě urážíš, kamo. Fakt tě urážím? Kecáš. Ty, úplně u piče. Kdyby se ošukla, tak bych tě taky urážel. Týno, Vypadlo. Vypadlo. jo, vej to, vypadlo. Vypadlo jí to. Chci to tlačit, co vole. Proč to vypadlo zase? No. To je prdel nebo pusu? Co bude? Čemu to řeknu? Ty mi bolí hubu. Volaný účastník hovoru. Jak to? Zkus to, bosko. To je zubaře, vole. Už asi vlasů, protože nemáš čas. A má kredit. To bolí hubu, vole. Ne, já mohl jsem jí dát aspoň po to, co? No?